Zároveň. Vítáme vás u nového videa na World of Tanks. Jsem tady zase s Brankym a jeho slavným tankem. Čau čau. A máme tady jednoho debila, na ně zrovna koukám. Má dobrý sice tank, ale my dva proti němu hrajeme, takže to je taková spolupráce. Hele, on si myslí, že jsem teda s ním, takže koukejte a bavte se. Já musím jít od něj daleko a trefit ho, já mu beru nejvíc damage, počkat. Jo, jeď kámo, jeď. Jen jeď. Jeď za něj, vole. A sejmi ho z toho zmrda, vole. Mu dám nobe. Počkej, já musím nabít ještě. Ty kurýre. Prostředek. Ale já mám na tom, hele, počkej, a teď to dostane, koukej. A za zádu. Boom! Oh, 44%. Jo, už se na mě otáčí. Dělej naby. No já, až půlka nabíjí. Co mě bojí, ten radši ujde. Napiš sorry. Jo, já ho dám sorry, já ho zabiju tím tankem. Dělej, napiš sorry a pak ho dodělej. A kurva. Já ho mám bokem. Čekaj, já přebiju a trefím ho. Mami! No tak uteč. Počkej, já se snažím otočit ten tank. Mám ho, počkej. Ježiš, dělej! On je tam za tou zdí, pojď ke mně. Pojď ke mně. Má na mužce. No tak ser na něj, pojď na mě, pojď ke mně. Tak jo, asi mu nic. Tak jsme to prohráli. Ale bude platit opravdu jak kráva, protože já jsem mu ubral to celkem dost. No prostě takovéhle. Pojď k nám a pojdem oba dva do něj. No, a to nejde asi ne. Jo, jde, dělej. Co je? Co, to je zmrt. No to je debil, proč? On se slabčí. A jak to, já jsem si s ním chtěl hodit ještě jednu bitku. Ten se začal. Hej, dáme El Traktor versus El Traktor. No, tak teď zatím dáme tady to. To počkej. Proč? Jo. Nic? No, tak pojď. Do bitvy. Kde máš tu M5-ku? Čo už jsem prodal? Jo. Byla celkem dobrá. Tak, já tady mám ještě, jídlo. Vidím Brankyho zase špatnou chvilku. Dneska se nadechovat nebudu. Pranky, víš co, nechápu, proč všichni mě vyzývají, když mám tak dobrý tanky. Nevím, čím to je. Spíš proč tě nevyzývají. Já myslím, že mě vyzýváte. Tvě tohle už je asi třetí, co mě vyzval. Jo, tak, pojď do kopru. Ale předtím to byl nějak El Traktor, nebo ta jednička, nevím. Já vím, no. Tak jedem. Se! Kurva, sluchátka. Jeď. Mele, ty opravy si budeš platit sám, ty vole. To nebaví. Jsi no, 70 litrů, vole, na konti, ale jak budu ti platit opravu? Jenom? A kurva. Ještě vidím. Oh, nice. Jdeš do kopru. Nepřátelský tank zničen. Tak to byla rychlá hra. To si zaplatíš. Ty vole, jsi takový zmrdej. No, počkej, vole, až půjdem ven zase. Já platím jenom za náboje. No vole, já si taky musím počkej koupit náboje. Máš tam něco silnějšího? Druhý level, vole. Počkej, já si koupím tenhle tank. Co máš ty, ten třilí, vole. Ještě na něj nemám. Počkej, až ty budeš mít M3, tak já si schválně koupím tam tu. To je jedna hejavy. To je jedna hejavy, ty zmrde, to si nebudeš kupovat. Tak pojď, já budu slabší teď. Hej, počkej, ještě si mrkujeme, jestli tady je... Druhý kam už není. No. Goony 1. To je jméno. Ten musí s náma hrát. Umělo co dobu přes dívku Goony. Hele, tak co, jak to vidíš? Zase kopr. Ne. Dneska to budou jatka. Dneska to budou jatka. Ale to není možný, že jednou ráno bych ti vzal tolik, jo. Nějaký divný. No, je možný, že mi na dvě rány zabiješ. To je nějaký divný, ne? Je, vole, tak jsi mi trefil do slabin. To bych byl tak silný. Počkej, teď nepojedu prostředka. To se mi nezdá. Teď mě nenajdeš.
Myslíš? Myslím. No, nemyslím, já to vím. Na 100%, že mě nenajdeš. Ať to skončí jak chce, ale ty mě nenajdeš. Já jdu doleva. Kurovo, mě najde. Počkej, ještě můžu, dobrý. Teď mě nenajdeš. Já tě potkám, když jednu nalevo. Brinky, slyšíme se? Jo, slyšíme. Slyšíme, tě potkám, když jednu. Aha. Potkal jsi mě? Potkáme. Jsem na tvém respu. Tak to seš hodně daleko. Už mě vidíš? Jseš fakt na mém respu. Já teď jsem na tvém respu, tu tady seš. Kde seš? Ano bože! Čau. Ty vole, kde ses tam vzal, ty vole? Bože, musíme najít novou kempu. Počkej, já musím si koupit novej tank, protože mě nebaví, jak prohráváš. Koupíme si oba L-Tractors. No ale tak nevylepšuj ho, je to normál. Nebudu ho vylepšovat. No, je to normál. Jenom dělo. Já myslím, že pereš úplně, jako bez. Počkej. Nic nevylepším. Koupím si ho? No, můžeme. Že si to nemám vlepšovat. Ne, já ho taky nevlepšuju. Já si musím koupit, ale ty. No, já jsem připravený. Já jsem si chtěl vylepšit dělo, ale nechci. Já jsem připravený k palbě. Dobrý. Sice ho mám elitní, ale není vylepšený. Takže L-Tractor vs L-Tractor. Já jdu prostředkem, protože já na tebe chci. Tato bitva se zapíše do historie. No, historie breaking. World of Tanks. Dělej kompe. Ale já už nevím, jak dlouho to natáčím, jako jo. Možná to bude na dvě části, jo. Jo, takže... Nedivte se, že kdyby to bylo fakt na dvě části. Protože jako, já to spíš dám na dva party, protože tady to má být část druhá, tak já to hodím part druhej. No, nějak se v tom musíme potom vyznat. No, tak L-Tractor versus L-Tractor. Jak to asi skončí? To se, že by repa rozdrtil? Já to byl si nevylepčil to dělo. Ne? Já jsem kokot. Čeho, to traktor? Jo. Ring, tik, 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 jedu. Kolik jdeš? 17. Já 17 taky. No, už se nejdu. Já taky ne. Za jak dlouho tam asi půjdem? Já nevím, já jdu prostředek. A taky. 18! 16. 19! 18! Já jdu. To je ta německá technika. No, to je 21. století. A už jsi na tom náměstí? No, skoro. A taky, skoro. Tě měl vidět. Jdu tam za 3. Ty máš vylepšený tank? Ne, nemám, ale jenom dělo mám. Teda dělo, kecám, jenom radar. Už tě vidím. Jsi zmrtka. Do prdele. Ej, ty hajzle. Ty jsi až prdele. A to je normální, to není vylepšený. Do prdele. To není vylepšený. Jo, budeš si dělat ze mě prdel? Není, pak není. Budeš se mi smát, vole. Cože? Budeš se mi smát. Teď si dáme elitní, vole. No jo, počkej, ale tak já ho vypnu, teda prodám. Jo, prodat i tady s tím. Jo. Poslat tank do kasáren a jo, ano. A, Pavla, Brenky. No. Můžeme jít k palbě. Počkej, já si teď kupuji, jo, tank, mám ho. No tak můžem. Jakýho level? Já si kupuju prvního levelu. A jaký? Amícký, ale to je takovej úplně blán. Jo, to je jedničku. No, to je úplně slabý. Tak počkej. Ty já jsem dal bitvu! Jo, háje.
Čekejte, hned se potom spojíme zase s Brankem. Takže vítám zase zpátky pokračování World of Tanks. Zase jsme tady zpátky s Brankem, Branky opět hraje proti mně. Jak jinak? Zkouším můj trpělivost a uvidíme, jestli mě dá, já ho trošku nechám jako. Já si trošku nechám od něj nahitovat a to trošku zkusil zapnout a... No, už to vidím. Tak se snaž kempit, zakempit, já nevím, s kejva, s odborákama, moje slabiny. Čekaj, mě to teďka na zabrzdu. No, jeseš mě, se to seklo, ne? Normálně, že to bude bouda. A prásk. Máme poškozený pás. A do prdele. Ty mohlo by to jezdit rychleji. Ty co sám ničím. Se nabíjej, ty vole, to by to tak dlouho trvá. Já myslím, že mě zabiješ tak za půl. Mohl bych zkusit vystřelit. Ne, to je dobrý. Tak jeď ty špeku! Ty vole, to se neblbni, jo. Já jsem občas omylem vystřelil, sorry. To si dělá prdel. Musíš umět. Dělej to, tak to otoč teď byl zády. Poslední výstřel, doufám, že mu bereš hodně. Tak počkej, tak zastav, ale. Přetahovanou. Jo, já jedu! Co je, pořád nabíjíš? No už mám nabito. Jo. Nechci ten výstřel trošku využít. No když mi bude vzády, tak mě zabije. Já bych se bál, kámo. Ty kokot! Mi strhnu pás, ty vole. Fakt jo. Jsem mrtku. Mami! To bolí. Takže u dalšího videa zase s Brankem a s Repou se loučíme, zatím čau. Dur.